Čau. No, přišel brzo. Jako živej. Všechno jsme snědli, ty jsi na to těšil. Nevadí. Čau. Čau. Já to udělám jinak. S kým seděli, nebo s kým seděli? No my jsme seděli tam. Jo, na Salvador. Tam za Ludvíku. I mladé, i Alena tady byla s tím přítelem. I ty jeho Ludvíčka. S náma právě seděli. Nejsem se nenechal už to je... Já nevím, když můžu Držím. No a co? Tak se proběhne, no. Ježiš, to tak je, tak to koupám. Já doufám, že jsem mi poznala dobře. Teď se nemohla tak Ježiš. No neboj. Ten tam byl taky. Ten chodíš tou Petrova než je, ne? No. Čekaj, nebude. To máš pravou levou. Tak se zvedli a oni akorát zvedli asi dva rychlí poslední taxi. Takže se vlastně Půl čtvrtý, když ještě není půl hodin. Ráno ne. Jsem musel zpátky do práce. Já ti mám Přijel jsem zpátky do práce. to nevím. to byl tak žádaný. No jo, on je. Provár tam byl. Aha. Tak hlavně, když to sype. No dej tady nohy, víš? Tačku, nejsou tady nohy povinná. Obě. Nohy utekly. Tam je malý pražák, že